Takže čau, já vás vítám u mého videa a dneska budeme zabít bosse v pekle v téhle hře Terraria. Takže vypravíme se do pekla, budu používat Dangerous Adamnite Sword, Clockwork Assault Rifle, Adamnite Glaive, Breaker Blade, Shotgun, no možná nějaké Restoration Poty nebudu používat samozřejmě všechny věci úplně, ale nějaké jo. Takže dále budu používat jak se tomu říká, to ty náboje a to ty všechny věci, co jsem vám teďka řekl, tak to jsem si nazbíral sám, takže prostě je to takže se tam vydáme znova a prostě je to mnou nazbírané a jak vidíte, už jsem několikrát asi zabil toho Wall of Flash, tak se jmenuje ten boss, ta zeď, prostě tak my tak tomu říkáme, takže jsme to už hodněkrát, a s kámošem jsme to zabili hodněkrát. Je to prostě, když chceme goldy nebo prostě peníze, tak si tam půjdem a prostě to tam zabijem. Zbytečně budu plýtvat těma nábojema, protože budu potřebovat hodně. Ale třeba svítit, jo. Si to dám takto jako na strahu. Tak, už by tam měl být. Ježišmarja. To je teda překvapení, no. Super. A už tam budu. Teď. Dobře. Takže ještě budu používat Rocket Boots, Cobalt Shield, Arcan Titan Glove, Cloud in Bottle a nějaký Rush Star Cloak. A dáme ty věci a nějaký ten molten jakože na to. Takové okrasné oblečení, takže akorát první ještě vám ukážu, kde zhruba sehnat tu panenku, ale doufám, že se to podaří najít hned. Potřebujete najít takové démony, kteří lítají a z nich to padne. Čekat. Já je musím najít. Jo, tady vidíte, přímo tady a narazili jsme hned. A vidíte, to je ta panenka, Guide Voodoo Wool. Takže asi tady udělám, jak ho vyvolat. Prostě vezmete tu panenku jenom a hodíte to do té lávy. Čekat. Tak. A už se vyvolal a už, takže teďka nebudu mluvit a zabít. Když mluvit můžu, takže to vůbec nevadí. Vůbec mi to nedělá problém u toho mluvit, takže když mluvím sám se sebou, tak vidíte, jako mně se to tak podaří jako s lehkýma zbraněma, s lehkýma zbraněma, takovýma těma prostě normálně. Třeba my jsme ho zabili poprvé se zbraněma, která to byla tady v tom pekle, najdete prostě takové čestky a když budete mít přesně na ně klíč, takový ten shadow key, tak budete moct otevřít ty čestky a někdy v nich bývá takové toto světelné a nebo si kupte mini shark, prostě musíte si šetřit na ten mini shark, on to stojí jenom 20 goldu, myslím, nebo kolik. Takže až porazíte toto zeď, tak je to takové, budete mít to nahoře, prostě na zemi, tak to budete mít takové těžší, protože tam budou nové příšery a tak dále. V podstatě teď jsem vám řekl, jak získat nové příšery a tak dále. Teď už by měl být mrtvý a padá z něho docela dost věcí, jenom občas ale mě spadlo skoro vždycky a už je mrtvý. A je dobré. Vidíte, třeba teďka mi padl, počkejte, já si takto vezmu tohle, půjdu nahoru. Tak.
Aha, mě to zadělalo cestu, dobře, no. Vidíte, teďka jsem třeba dostal tenhle nějaký důl PVN Hammer, akorát já ho používat nebudu, protože je takový PVN Hammer nepotřebuji, já mám takový lepší. A pak jsem dostal, jestli to tu, ne, dostal jsem 7 goldů a dostal jsem ještě něco, ale teďka nevím, co to bylo. A bylo to... Jo, byl to Breaker Blade, to je tohle. Je to dobrý meč, protože je dobrý, protože má takový velký dosah. Doufám, že se vám ho podaří taky zabít. Příjemné hraní v téhle hře Terraria a mějte se dobře a čau.